Rozhlídněte se nad okresem Hradec Králové, nazývaným Hradecko, a poznejte všechny jeho krásy. Jeho přirozeným centrem je Hradec Králové, jedno z nejkrásnějších českých měst. Město nad soutokem Labe a Orlice, zmiňované poprvé už roku 1073, se pyšní řadou historických památek v čele s gotickou katedrálou svatého Ducha, renesanční bílou věží s druhým největším zvonem v Čechách či barokní biskupskou rezidencí. Zároveň vám však ukáže tvář moderní, oduševnělou a výjimečně estetickou, kterou městu vtiskli vynikající čeští architekti 20. let minulého století, především Jan Kotěra a Josef Gočár. Tehdy se Hradec Králové stal učebnicí moderní architektury, o ním proslulým Salonem republiky, jehož jedinečnou atmosféru podtrhuje množství parků a malebných nábřežních promenád. Hradecko je oblastí mnoha tváří a každá z nich je něčím unikátní. Při toulkách kulturní rovinatou krajinou narazíte na připomínky života pravěkých kultur, jednoho z nejkrvavějších válečných konfliktů v roce 1866 i venkovského bydlení 19. století. Pokocháte se romantickou krásou hrádku u Nechanic, zvaného též Malá Hluboká. Zjistíte, že Karlova koruna v Chlumci nad Cidlinou skutečně svým originálním půdorysem připomíná královskou korunu. Prolétnete se nad Třebechovicemi pod Orebem, které prosluly sbírkou betlémů, z nichž ten nejznámější proboštův betlém je 7 metrů dlouhý, přes 3 metry široký a téměř 2 metry vysoký. Budete až překvapeni, co všechno zůstává skryto vašim očím, když Hradeckem jen projíždíte. Malebné kostelíky obklopené hřbitovy, zámečky a panská sídla, ale i místa, kde načerpáme novou energii a kde se zabaví celá rodina. Mapa vám o Hradecku řekne hodně, ale jen pohledem z výšky zjistíte, že tento region je správným cílem vaší cesty.